je ta pomoc dostatečná světa Ukrajině? Že já vím, že vy byste byli rád, kdyby byla větší, je to tak? Podle mého názoru není dostatečná. Já osobně se stydím za to, jak se vlastně demokratická vyspělá část světa chová. Podle mého názoru prostě už dávno mělo zasnít rezolutní ne. A myslím si, že je v silách těch rozvinutých zemí prostě zastavit to řádění Rusů. Ano, ano. Co byste nejvíc uvítal ze všeho? Co by především se mělo stát? Já si myslím, že je to úplně jasný. Ukrajinci už si strašně dlouho říkají o to, aby dostali letadla, aby dostali zbraně, které opravdu můžou Rusy zastavit. A pořád jenom slyšíme výmluvy, proč to nejde, proč to vlastně nepotřebujou, a je to hamba. A ještě řekněte, představte svoji iniciativu, protože ne každý zná, a vy jste hodně, bych řekl, opravdu angažovaný, jeden z těch největších donátorů, bych řekl. Já si myslím, že dneska právě díky lidem, jako je Martin Ondráček a podobně, tak tu naši iniciativu už znají, řeknu, desítky, vlastně už přes 100 000 lidí v České republice přispělo na vyzbrojení ukrajinské armády. Já si myslím, že jako kdyby se k tomu postavili ostatní početnější národy podobně, tak by ta pomoc Ukrajině byla významnější. Jste hrdý na Čechy, na nás Čechy? Máte pocit, že většina té společnosti skutečně soucítí s Ukrajinou? Já si nejsem jistý, jestli většina, ale podle průzkumu to tak vyznívá. A hlavně máme hmatatelný důkaz, protože jestli v této době 100 000 lidí je schopných šáhnout do své peněženky a poslat peníze na zbraně pro Ukrajinu, tak klobouk dolů. To si myslím, že opravdu je velikánský důkaz toho, že ty lidi nejen, že někde řeknou svůj názor v hospodě nebo v nějakém průzkumu, ale to, že opravdu v této době, kdy jsou energie dražší, kdy je inflace, někdo neváhá a teď jsme třeba začali vybírat peníze na raketomet a během několika dnů se vybralo 16 milionů. To je prostě obdivuhodné, je vidět, že Češi mají srdce na správném místě. A ještě jeden dotaz. Vy jste samozřejmě především podnikatel. Je pro vás teďka nejpodstatnější tady tyto iniciativy kolem Ukrajiny? Je to něco, čemu třeba i dáváte prioritu před podnikáním? Nebo jak byste to řekl? Protože někdo, kdo i takhle jako vyjde jako podnikatel do ulic, jde na demonstraci, jde na pochod, chodí do terénu, takových lidí zase tak moc není, těch, kteří mají hodně peněz. Ale tak já se tam potkávám se spoustou lidí, kteří biznis dělali a nebo dělají, a není jim to jedno. A já bych vám řekl pravdu, tak já sám jsem z toho byl překvapený osobně, že mě to do takové míry vzalo. Jo. Já když jsem na začátku toho konfliktu poslouchal zprávy, já jsem pak několik týdnů nespal a neustále se mě honilo hlavou to, že my si tady žijeme v podstatě v neuvěřitelném luxusu. Ten luxus se jmenuje mír a kousek pár set kilometrů odsud se zabíjejí ženy, děti a zbytek světa na to kouká, chroupe hranolky nebo bramburky u televize. A jako říkám si, že ta historie se opakuje a to je prostě jak na začátku druhé světové války. Prostě se přehlížejí takovýhle fakty, to je smutný. Hodně se debatuje o tom, jak dopadne tato válka, zda Ukrajina zvítězí a co bude vlastně vítězství. Co vy byste si přál, co vy byste řekl, ano, teď mám pocit, že bylo zadosti učinu, spravedlnosti, pravdě a jsem rád, že výsledek je takový, jaký je. Jaký by měl být? Já jsem přesvědčený o tom, že tím správným řešením je to, aby ti, kteří skutečně mají ve své moci změnit chod dějin, to udělali. Aby ti, kteří dokážou prostě tomu Putinovi říct, ne, tohle to se nedělá. Já jsem nakonec rád, že během těch 12 měsíců skutečně stoupla významně pomoc z Západu, ale ono je to dáno tím, že ty světové demokracie, ty procesy jsou tam podstatně pomalejší. Ti diktátoři bohužel mají tu situaci snadnější v tom, že bouchnou do stolu a udělají to. V ty demokracii, kdy se musí dohodnout spousta různých názorů, to jde vždycky pomalejc a myslím, že i ta historie to ukazuje. A já jsem přesvědčený o tom, že to správné řešení je to, že buď se skutečně Ukrajincům samotným poskytne taková výzbroj, aby to dokázali zlomit sami, anebo že jim ten zbytek světa vojensky pomůže. A nepochybujete samozřejmě o vítězství? No já na něj věřím, to se musí vyhrát. Já jsem nikdy nebyl poražen neckých nálad a jako to není o tom pochybovat, my proto musíme něco udělat.